se děje? Právě jsem se rozešla s přítelem. Co se stalo? Prostě to nevyšlo. Já vůbec nevím, co se stalo. Já vlastně ani nevím, jestli jsem ho milovala. Cítím se tak prázdná. Chybí mi. Vždycky jsem ti říkala, že ten chlap není pro tebe dost dobrý. Vlastně jak kreten. Nechoval se k tobě moc hezky. Nevím. Možná je to někdo blíž, než si myslíš. Co tím myslíš? Víš, poslední dobou jsem docela hodně přemýšlela. O čem? O nás. O nás? Ano. A cítím k tobě něco, co nedokážu vysvětlit. A myslím, že to cítíš stejně. Co tím myslíš? Myslíš, co myslím? Vím, že je to špatně, ale nemůžeš pomoct k tomu, co cítím. Rozumím ti. Někdy se cítím stejně. Ale... Nemůžeme to ignorovat navždy. I když naše společnost myslí, že to není správné. Počkej.